Ahoj, já jsem Anička. A já Honza. Společně studujeme obor mediální komunikace a rozhodli jsme se vám zdokumentovat naší dobrodružnou praxi na Maltě. Další věc, na kterou jsem zapomněl, je super sezí na Maltu, tohle je to adaptér, na Maltě jsou jiný zásuvky, takže tohle je dost potřeba, já si k tomu nepeberu i prodlužku, protože budu potřebovat na jedno jazz a mobil, že jo. Let byl super, přistání bylo skvělý a sedačky docela pohodlný. Hello, dům vypadá dobře, jsme teď u našeho apartmánu, za chvíli vás vezmeme dovnitř. My tam budeme taky poprvé, takže jsem na to zvědavý, ale tady to vypadá jako dost cool. Čau, vítejte u nás. Včera byl celkem firmo, vybalili jsme si a už jsme zabydlení, tak pojďte dál. Já za normálně to zabouknu. Tak. A vítejte, tohle je naše království. Momentálně, když přijdete, tak jsme v předsíni. Odkud tam jdou teda pokoje tady. Tady mají pokoj kluci. Mají tam celkem bordel, takže tam asi nic nebude a přeskočíme rovnou k nám. Tady bydlím já s Lukinem. Zpráv. Pojďte se podívat. Pohoda pro dva lidi v nějakým postele, krása, velká skříň. Úplná pohoda. Tady byly dvě holky, ty to mají trošku větší, tak jsme řekli, že toho tam necháme. Tady byly holky, mají dokonce osobní koupelnu. Dál tu máme naší klučičí koupelnu. Tady je trošku větší bordel, to si taky nevšímejte, ale... To je zase pánská koupelna. První den nám netekla teplá voda, pak jsme zjistili, že musíme zapnout boiler. No a teď teda vcházíme do obýváku a kuchyně. No vlastně, většinou tak sedíme tady všichni společně. Tam to hodí, který pracuje momentálně. A tady je kuchyň úplně vybavená, je to úplně všechno. Tady je všechno, kávovar, toastovar, myčku, má to pračku a tady samozřejmě takový pohodový balkónek. Apartmán sice vypadal skvěle, ale hnedka přišly první problémy. Doufám, to vyjde. Aničko, kolikrát u nás už byl ten? Zámečník třeba 3x, ale kolikrát si něco udělal 0x. Zámečník nás nakonec zachránil. Nejlepší nakupování doporučujeme Lidl a Interspar. Najdeme tady všechno. Jenom je vtipný, že prostě se tady dají koupit jenom velký peky. Že vlastně malý pití si samotný nekoupíte. Koupíte si vlastně jenom velký pek, jinak vám to neprodají. Mám respirátor, protože tady furt řádí covid, že jo, a Malta to dost hrotí. Takže tady musíte při vstupu mít všude respirátor. Zatím je to tady krásný, počástko nám vyšlo, svítí nám sluníčko. Jelikož jsme tady v květnu, tak tady není ani tolik turistů. Ta architektura, ta je prostě nádherná, tak pojďte, my vám to ukážeme. Me.
Jak se vám tady zatím líbí na Maltě? Líbí se nám tady moc. Líbí se mi hlavně ten řízený chaos tady, protože ty lidi jsou takový free, když to tak řeknu. A líbí se mi celkově ta různorodost, protože ty lidi tady dost cestujou jenom přes tu zemi vlastně, takže tady potkáte úplně každou národnost. A co ty? Já souhlasím s Lukášem, nicméně tím, že tady jsou ty lidé takový volnější, tak se třeba autobusovou dopravou moc nikam nedostanete. Mohlo by tady být třeba více přechodů, protože opravdu do silnice není dobrý nápad prostě jen tak vkročit. A odpadky jsou tady všude, takže více popelnic nebo košů, ale jinak je to tady krásný. Sice to vypadá, že se tady jenom opalujeme, ale dostat se sem nás stálo taky hodně práce. Nejdřív jsme museli projít pohovorem. Poté jsme chodili na hodiny, kde jsme se vlastně doučovali a celkově seznamovali tady z destinací, konkrétně Malty. Do toho jsme museli dělat OLS, což je systém na zdokonalení vaší angličtiny. Museli jsme vyplnit learning agreementy, to jsou smlouvy o učení a samozřejmě učeňské smlouvy, kde jsme podepisovali to, že se vůbec pojedeme a kolik dostaneme peněz. Vám ukážeme, co tady dělají ostatní lidi a navštívíme je v jejich pracích. Pojďte. Takže ahoj, já jsem Lukáš a studuju obor právní administrativa. Ahoj, já jsem Míša a já studuju obor bankovnictví. A spolupracujeme v realitní kanceláři Simon Mistrec. Já se ve firmě starám celkově o inzerci nemovitostí, obecně na sociální sítě. A zároveň také skenu smlouvy, kopíruji je a zakládám do archivu. Mojí náplní práce je dělání administrativních věcí, jako například skartování, kopírování šeků a nedepisování obálek. Ahoj, já jsem Mira. Ahoj, já jsem Verče a společně studujeme obor bankovnictví. Právě vykonáváme naši praxi v South Wales Bay Local Council, což je městský úřad. Mojí náplní práce je vytváření platebního plánu a doplňování různých akcí do Excelu. Mou náplní práce je především přijímat telefonické rezervace místních obyvatel a vytvářet Excelové tabulky. A mimo jiné skartovat. Zítra je konečně víkend. Kam jedem? Jo, a když už jsme u toho koupání. Tenhle rok bylo na Maltě díky vedrům velké přemnožení medúz. Takže vám radíme koukat, čím plavete. K dopravě jsme používali místní Talina Card, která nám měla zařídit hladkou dopravu. Ona se zastaví. Nemáme jde si autobusu, tady jezdí kam chce, jak chce, se skakuje zastávky, dopustuje lidi. Je to prostě hrozný zmatek. Aničko, jsi nervózní? První den práce. Takže je to všechno v pořádku, ale doufám, že tam někdo bude. Že nám nenapsali, kolik tam máme teď. Tak my jsme v tom nejvyšší patře. Reálně, momentálně nemůžeme najít naše pracoviště. Dostali jsme se do nějakého úplně random baráku. Na té stejné adrese, kde vlastně nic není. Jdeme hledat dál. Jak bychom začali? Momentálně se nacházíme ve Starbucksu, kde jsme si dali moc dobrý kafe, protože vlastně nepracujeme ani dneska. Jsme na 9 do práce, nikdo nic. Tak jsme zavolali Claire,
ta nám řekla, že tam dneska nikdo není, že máme zase day off. Především s archivací, divadelní administrativou a správou dokumentů. A tady už pracujeme. Především vytváříme kreativní obsah na sociální sítě a píšeme články na blog. První den práce. Úplně úžasný, máme strašně milýho vedoucího a dostali jsme od nich dokonce malou pozornost. Každou neděli se v místním Marsašloku konají velké trhy a my jsme se rozhodli, že se pro vás dojedeme podívat a ukážeme vám místní tradiční věci. Tradičním místním nápojem je kiní. Je to pomerančový, sycený nápoj s příchutí bylinek. Dále nesmíme zapomenout na tradiční malcký nugát, který chutná podobně jak turecký. Další tradiční věcí, kterou nalezíte úplně všude, jsou tyto malcké kroužky, které nám osobně chutnaly trochu jako perník. Také tady pro vás máme tyto malcké křupky s příchutí sýra, které jsou osobně moje úplně nejoblíbenější. Nejznámějším malckým pokrmem jsou takzvané pastýři. Naleznete je na každém rohu Malty a dělají se v několika příchutích, jak slaných, tak sladkých. A to není z kultury všechno. Díky covidu se přesunula největší malcká akce na dobu našeho pobytu. Je čas na karneval! Já jdu z práce, já už se těším na víkend. Dneska jsme v práci dostali volno, aby jsme vám mohli ukázat, kdy ostatní účastníci našeho zájezdu pracují. Tak se na to pojďme podívat. Ahoj, já jsem Daniel, jsem žákem 3. ročníku oboru řízení lidských zdrojů. Ahoj, já jsem Julie a společně tady vykonáváme naši odbornou zahraniční praxi ve firmě Allianz USA Primo. Takže mou hlavní náplní práce je vyplňování údajů z faktur do Excelových tabulek. Jedná se o údaje hlavně o kupních cenách a pronájemních cenách různých nemovitostí, s tím, že tam ještě zapisuju konkrétní agenty a pobočky Alliance Real Estate People Fortiza, kteří vlastně tu danou nemovitost udali. Do mé pracovní náplně patří převážně komunikace s klienty, odpovídám na jejich dotazy a rozděluji jim agenty podle jejich působnosti. Co ale hlavně dělám je, že obvolávám majitele nemovitostí a ptám se jich právě na jejich nemovitost. Ptám se jich, kde je bude dostupná, po případě, jestli už je dostupná. Ahoj, já jsem Verča, jsem studentkou právní administrativy a zde na Maltě vykonávám praxi ve společnosti FreeMyMe, což je vlastně sportovní centrum, které svým zákazníkům nabízí širokou škálu pohybových aktivit, od jógy po pilates, high intensive tréninky a tak dále. Pracuji tady na pozici recepční a asistentky administrativy, takže v první řadě se tu věnuju zákazníkům, pomáhám jim s drobnou administrativou, co se týče registrace do našeho systému a aplikace, také odepisuju na jejich dotazy v e-mailu a sociálních sítích. Mezi mé další
činnosti zde patří například drobné účetnictví nebo návrhy rozvrhu trenérů a jejich hodin nebo také různé závěrečné zprávy. Je hrozně super, že když takhle na ten měsíc vypadnete, tak vlastně můžete začít úplně nový hobby, můžete pokračovat v tom starým a můžete vlastně dělat, co chcete, po práci máte dost času, můžete fakt začít s čímkoliv. To je hrozně libový tady. My už máme naše dobrodružství sice za sebou, ale stále nás všechny spojuje jedna věc. Zkusili jsme to. Jsou nabídky, které se neodmítají, jako je Erasmus. Ať už je to Německo, Španělsko nebo Malta. Jeďte. Poznávejte nová místa, kultury, lidi, práce a sami sebe. V životě už nikdy nedostanete nabídku zadarmo odcestovat na měsíc s pracovními příležitostmi a zážitky na celý život. A to, co jste viděli v tomhle dokumentu, rozhodně není všechno, co jsme zažili.